Čau lidi, je tady Porty, já vás vítám u dalšího Zkus se nesmát, dejte like pro toto video a jdeme na to. Bro. Stane se. Stalo se mi něco podobného. Mitsubishi Materials. Kámo! Já, tohle je přesně můj humor. Ten, co nedává smysl, je to úplně tupý a každý druhý se na tebe podívá zhruba nějak takhle, když se něčemu podobnému zasměješ. Okay. Anyways, we're getting ready for your photo shoot today. Do you know you're ready? All right. We get smile. Ready? 1, 2, 3. Cheese. Oh, hezký pejsek. Ah, to bylo hezký. To nebylo. To bylo hezký. Chudák týpek. Chudák týpek. Cože? What? Já, jakože jsi to měl držet, když toto... Chápu. Okej. Okay. Že to měl držet, když splachoval ten hajzl. A bylo to myšlený jinak, že jo, logicky. Kámo, zachraň ho! Swim! Okay, go. Okay, go. Yo, let's cut some bread with something sharp. To znám. To mám rád tohle video. Oh, nice. Bread. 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 Jo. Bread. Tady to stálo, tady se rovnou zasmíju. Tato video miluju. Bread. Bread. What? To je Red Dead Redemption, asi jo? What the fuck? That came out the watermelon. Okay. Au. Ne, ono cvrnkne. Ježiši Kriste, já se tak lek! Go away! Nech tam ptáka. To už jsem viděl takový video. Myslím, že přesně tohle. Feláci? To rozseká úplně nejvíc, jsem mu to spad. Život. Typíkovi to podle mě je úplně jedno, on si koupí další. OK, dobře. To je hezké. Přesně tak. Protože pouze vy jste zodpovědní za vaši bezpečnost. A vaše rodiče. Nebo chůva. Ale převážně to jste vy. Kámo, tady ty džusy úplně miluju, ale myslím si, že tady ten bude tak v takovém stavu, že bych si ho asi úplně nedal. Jaká ledová tříž. Fuj. Proč jsi to nezamíchal předtím? Pičák. To je dement! To je ultra dement! What are you doing in my fucking driveway, scumbag? Fuj! Ty vole! Tohle bych neudělal ani z prdele. A to jako zvládnu hodně nechutných věcí, ale tohle v žádném případě. Christopher. Okej. Okay. Roste milý kůň. Ježiši. Stane se. Okej. Okay. Jak sprintuje frajer. Jsem říkal, že se rozseká popravdě. Malí jsou nejvíc agresivní, kámo. Tohle jsem přesně já, kámo. Přesně tohle bych udělal. To je filtr, nebo má fakt knír? To je filtr asi. Takhle tam sedí, kámo, jako největší král. Takhle se vždycky tvářím, když jsem někde venku a slyším, jak se tam někdo hrotí nějaký fetky. Přesně takhle. To bylo tak očividný, že mu to spadne.
RIP, kámo. Babe, I just broke the fucking sink. I'm gonna get my... Oh, I got it. Proč? Kdo by to dělal? Kočička! Co čumíš? To je docela creepy, kámo. Que coisa boa, vida. Ai, praia. Meu Deus. Si asi nedáš úplně pivku, frajere. Asi to bylo pivu, hádám. Fuj! Humáč. Kámo, tak týpek bude mít mega problém, až bude to někde u svojí holky. Tak ten je, kámo, nejvíc frajer. Kolik se lorou, kone. Hezu. Já si takhle řeší svoje životní problémy, tak... Hodně v pohodě. Kurily? Hezké. A, roztomilý. Ježiš, to vypadá jak... Okay. Jo, přesně to jsem si myslel. Vůbec jsem nemyslel nad nic, nad ničem jsem nemyslel, jo, ok, v pohodě. No, no, do not! Do, yeah. Kámo, takhle nechytej kytary. But if you can blow on what the fuck? Jsem nechápal, co dělali. Alright, try. Try, you just gotta blow on the thing. To je mega na kári, kámo. Je ožrala. We're gonna read it. Looks like... Three. I think that's channel four. Kámo, co? Jak mu to vletělo zpátky do ruky? Oh. Tam se objeví nějaký vepředu, ne? Nějaký lev. A nebo ho nějaký čap, ne? Jo, on tam žve na něj nějaký člověk. A kdy přijdete, na co mám čekat? Jo. Štěkací lev, kámo. Hodně v pohodě. Proč dává... Proč? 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 Vždycky jsem na něco... Oh! Že to dopadlo v pohodě. What? The cool thing. Co to bylo za video? Water bottles is it the cap also doubles as a cup. Super. To má někdo doma takhle? Okay. A do šestky. Ty vole, chudák týpek. Krásně mu to šlo. A klasický pes žárlí, jo jo, klasika. Jen breč, jen si pobreč. Chudák. No tak ho taky pohláď, bobanka. To je týrání zvířat. To jako takhle někdo usne? Týpek musí být zhulenej, nebo nevím. Kdo má auto a tankuje, tak ví. OK, dneska trochu rychlejší, budu rád za like, odběr a zvoneček, videa zde vychází každý den. Doufám, že jste se tady odreagovali a uvidíme se příště. Čus.